Je to velký dar jet za vínem do Bulhar a pak při skleničce dobrého bulharského vína zavzpomínat na veselé chvilky, které jsme natáčeli, když se sklepy otevřely. Odkud jste přijeli? Z Prahy. A co vás přivádí na otevřené sklepy do Bulhar? No, Žízeň přece. Ajajajaj. Konají se 13. otevřené sklepy v Bulharech. Kolik je letos otevřeno vinařství? 13. Můžete říct nějaké novinky vlastně, jestli se někdo přidal? Ano, vlastně 13. sklep je nový, je to mladý vinař, který je tady v obci a jsme rádi, že je nás už 13 vinařství. Do řad bulharských vinařů přibylo letos mladé vinařství. Od kterého roku vaše vinařství funguje? Oficiálně od roku 2019. Kdy jste se zapojili do otevřených sklepů? Až tento rok. Vlastně poprvé jsme, nebo jakoby první ročník vlastně tento rok jsme se zapojili do otevřených sklepů. Jste zástupci takové té mladé generace vinařů, tak jaké máte pocity tady z té akce? Tak mně se ta akce hodně líbí, já jsem se zapojoval už dřív jako ve formě tomu, že jsem pomáhal tady třeba nějakým jiným vinařům, jiným vinařstvím a v tom roce 2019 jsme se rozhodli, že bychom se do toho zapojili, což bohužel přerušil covid, v roce 2020 nám to taky nevyšlo a teď jsme tu konečně poprvé, tak se to snažíme si to užít. Otevřené sklepy v Bulharech nabízí rodinné prostředí, kvalitní vína i občerstvení a hlavně dobrou náladu. My jsme přijeli z Horní Bečvy, z Rožnova pod Radoštěm, já z Dolní Bečvy. Takže Severní Morava zástupci, a co vás přivedlo do Bulhar? Tak my tady jezdíme každý rok, se tady rádi vracíme, máme to tady rádi, takže z toho důvodu. No my jsme prvním rokem a hlavně nás přivedlo víno dobré. Jak jinak? No hlavně to víno a dobří lidi okolo. Jaké víno dnes podáváte k degustaci? Dnes podáváme vína Riesling Rýnský, suchý, Veltlínské zelené, taktéž suché, jsou to vína, jste chtěla? Vy jste chtěla riňák sem a sem, jo? Můžete zkusit takto. Momentálně podáváte jak? Momentálně máme Riesling Rýnský. Z polosuchých máme rulandské šedé. Z polosuchých rulandské šedé a pálavu. Z rosečka Frankovku a z červeného Dolfender. Máme velmi dobrou milérku, samozřejmě k tomu patří dobré občerstvení, grillujeme tady, máme škvarkovou pomazánku, špek, domácí paštiku, ale hlavně jsme vinařství, takže na víno. Čím jsou otevřené sklepy v Bulharech výjimečné? Tím, že jsou spojené s hody. Lidé, kteří tento víkend přijedou do Bulhar, mohou tedy zažít najednou hned dvě tradiční jihomoravské slavnosti. Už je to taková tradice. Když jsme si kdysi řekli, že by se měly ty naše hody trošinku prodloužit, protože bývaly jenom jeden den, takže jsme se rozhodli vlastně udělat otevřené sklepy a prodloužit vlastně tady tu část těch hodů, jo. Takže už nejsou jenom jeden den, ale je to pátek, sobota a něco malinko ještě v nedělu. Pro někoho je víno nápoj uchovávaný v lednici na dosah maximálně 10 kroků kdykoliv k dispozici. Jenže to správné chápání vína je... Ve víně je vlastně všechno. Máte v tom přátelství, máte v tom to slunko, písničky tam jsou. Bez toho vína je ten, bych řekl, takový ten život takový chudší. Jo? Když si máte kde pospívat, s těma kamarádama posedět, je to vždycky takové veselější. Rád se budu vracet i příští rok a i prostě přes příští roky, no. Prostě rád tady navštívím znovu.